Bylo jedno, nebylo malé království, ve kterém žil král. Bylo to v nebi. Bylo, nebylo jedno malé království a tam žil voják, kde bylo to v nebi. Bylo, nebylo. My jsme v nebi, ale já vás na posvobodu propustím. Kde to jsem? A hele, tamhle je můj kamarád. Ahoj. A to je pro dnešek všechno a tak ahoj.